Čau lidičky, vás vítám, dneska je pondělí, máme vlastně svátek, ty vole, takže nečekaný volno, je to pecka. Prodloužený volno a vlastně zkrácený týden, přesně tak, jak to mám rád. Jinak se strašně ochladilo v poslední dne, je to šílený. Včera myslím, že bylo snad 5 stupňů ráno, 5 stupňů. Já jsem si na chvilku otevřel okno a byla mi normálně zima. Jako strašně se ochladilo, to počasí je někdy tak divný. Prostě pokýte se, prostě v práci, ještě v týdnu teďka jsem se docela pokyl v práci, minulým týdnu, a najednou o dva dny později se je strašná zima, ty vole. Strašná zima. Takže teďka jdu hrát v mikině, ty vole. Uvidím, jak se od toho budu pokyt, jako zase několik měsíců jsem v mikině nehrál, ty vole. Jestli budu spocený, to zase bude průser. Taky tohle je dneska první písnička. Věřím tomu, že ji všichni znáte. To je tak známý song. Zabil. Ty vole, tam mi zbytečně utekla, ty vole. Se mi nechtělo zvedat, jak jsem línej. Já ho zabiju, co to je do prdele, vole. Ty vole, co to bylo, ty vole? Já ho zabiju, toho člověka. Ty vole, mě už se nechtělo zvedat, a pak se mi nechtělo ani ohejbat. Ale dobrý, ty vole, dobrý.